Dobrý večer, milí přátelé, kolegyně, kolegové. Pěkně vás tu vítám. Jsem rád, že jste přišli. A pokud možná bych tam ty, kteří sedí úplně vzadu, poprosil, jestli byste si nepoposedli víc dopředu, abychom se tu nebáli a já bych nemusel tolik křičet. Děkuju pěkně. Takže tady jste mohli chvíli sledovat stránky Fakulty humanitních studií, kterou tady dnes vlastně mám představit. To je nejmladší fakulta Karlovy univerzity, založená v roce 2000. Nabízí studijní programy bakalářské, magisterské, doktorské v češtině, v angličtině. Některé programy máme i ve francouzštině a v němčině. Ta škola vznikla hlavně proto, že jsme se snažili sem uvést trochu jiný typ vysokoškolského studia, zejména tedy pregraduálního, bakalářského, který je charakterizován tím, že studenti si to své kurikulum studijní vlastně volí téměř úplně sami. Studenti mají určitý počet povinností, které musí splnit každý student, když chce získat diplom, ale jinak si z té nabídky fakultní a případně nabídky jiných fakult studenti mohou volit téměř bez omezení. A my jsme byli jedna z prvních fakult, která zavedla kreditní systém hodnocení, takže vlastně student jaksi uspěje, postoupí do dalšího semestru nebo ročníku právě tím, že splní určitý počet kreditů. A ta fakulta, jaksi ty obory, takže tím byl dán ten jaksi rámec toho našeho největšího programu, to je z bakalářského, kde studuje dneska zhruba polovina našich studentů. Fakulta má dnes asi 3500 studentů, z toho polovina jsou bakaláři. To bakalářské studium je nominálně tříleté, není úplně snadné, a právě proto, že studenti mají velkou volnost, kterou jsme v průběhu těch 15 let museli několikrát vlastně trochu omezit, protože studenti příliš masově selhávali v tom, když měli úplnou volnost. Takže ten bakalářský program se jmenuje Základy humanitní vzdělanosti a je míněn tak, že student je v něm jaksi konfrontován, setká se s různými humanitními obory, tedy s filozofií, s historií, psychologií, ekonomií, antropologií, sociologií. A očekává se od něho, že během těch tří let, nebo že si jaksi najde svoji cestu. Takže vlastně jsme původně, od začátku jsme to studium koncipovali jako něco pro lidi, kteří ještě nejsou tak úplně rozhodnutí a čekají nebo hledají teprve, kterou cestou by se chtěli vydat. A aby to nedělali naslepo, tak prostě tady mají možnost si jaksi čuchnout aspoň ke všem možným oborům, ať už potom chtějí studovat další obor, nějaký magisterský program na této fakultě nebo na jiných fakultách. Klademe poměrně velký důraz na znalost cizích jazyků, takže přijímací zkouška se dělá vlastně z cizího jazyka. Obvykle ta přijímací zkouška vypadá tak, že student si zvolí svůj, to čemu říkáme, bázový jazyk, to znamená ten jazyk, kterému se chce nejvíc věnovat, nebo který nejlépe umí, a v něm dostane kus textu, který má přeložit do češtiny.
přeloží do češtiny a odpoví tři krátké, jednoduché otázky, které mají ověřit, jak dalece tomu textu rozuměl. A na základě tohohle, z toho se potom ten překlad se zhodnotí a na základě toho jsou potom studenti přijati. Ta jaksi pravděpodobnost přijetí v posledních letech trochu stoupla, protože máme dnes, chodí na univerzity slabší ročníky a přijímáme tedy něco, myslím, teď ty čísla nevím z hlavy, a něco málo přes polovinu přihlášených. Tak to by možná k té fakultě stačilo. Všechno, co byste potřebovali vědět podrobnějšího, najdete na webu, na Facebooku, je možné se zeptat kdekoliv a tak dále. A když jsem byl pozván tady do tohoto programu, kde bych měl tu fakultu zastupovat, můj vlastní obor je na fakultě vlastně filozofie a antropologie, nebo filozofická antropologie. A já se nejvíc zabývám tedy jednak etikou a jednak antropologií institucí. To znamená zkoumáním institucí lidských společností, jejich fungování, jejich původ a tak dále. A já jsem si pro to představení vybral jednu z takových institucí, o kterých všichni víme, všichni ji denně používáme, a přitom na otázku, co to vlastně je, my máme problém. A to jsou peníze. Peníze jsou takový velmi zvláštní kulturně sociální vynález, poměrně starý, který dnešní život, který do dnešního života zasahuje tak neuvěřitelně, jaksi dotěrně, že to mnoha lidem leze na nervy. A ty peníze mívají u řady lidí dost špatnou pověst, jakkoliv všichni také víme, že bez nich se ani nehneme. Že prostě bez peněz to nejde a přitom peníze jsou často pro, zejména pro vzdělané lidi, bývají předmětem určitého opovržení. To není úplně zdravá situace, tak jsem už před řadou let jsem začal přednášet takový kurz, který se jmenoval Moc, peníze a právo, kde se pokouším vyložit vztah těchto institucí. Institucí moci a peněz, které si hrají do ruky, a instituce práva, která by měla stát jakoby proti nim. Ten obsah toho kurzu vyšel jako knížka, jmenuje se to právě Moc, peníze a právo. A z tohohle kurzu, který se přednášel před nějak dva semestry, jsem vybral jednu přednášku, kde se snažím vysvětlit, jak k čemu peníze vlastně vznikly, jaké funkce vykonávají ve společnosti, co s tou společností dělají a jak tu společnost proměnili. Ta společnost, která se rozhodne, že jaksi se spolehne na jakési řízení pomocí peněz, vypadá jinak než ty společnosti, které se zakládají na autoritě, případně na strachu. A my jsme do tohohle společnosti tohoto typu vlastně tak jako nepřipraveně vpadli před nějakými těmi 25 lety. Už s tou dobou měli lidé problém s ním vůbec pochopit, jak to funguje, a dodnes jsou lidé, kteří si myslí třeba, že to je stát, který určuje ceny a tak dále. A z tohohle vznikají docela nebezpečná nedorozumění. Na jedné straně najdete lidi, kteří těm penězům přisuzují jakési magické schopnosti, a na druhé straně lidi, kteří je proklínají, ačkoliv se bez nich samozřejmě také neobejdou.
A, no, já bych téhleté přednášce tedy rád vysvětlil nejdříve něco o tom, co o athénském zákonodárci Solonovi se říká, že jedna z těch jeho slavných vět zní: peníze neznají žádné meze. Tak to řekl Solon nějakých 600 let před naším letopočtem, co by tomu asi říkal dnes. V starověkých Athénách sice peníze fungovaly, ale byly strašně jednoduché proti tomu současnému stavu. Byly jenom, byly to kousky drahého kovu s nějakým obrázkem, s tou slavnou sovou, možná jste ji někdy viděli, byly moc hezké, ale byly jednoduché a byly to vlastně kousky kovu. A od téhleté archaické podoby ty peníze prodělaly velký vývoj a hlavně se rozvětvily do spousty všelijakých skoro peněz a pseudopeněz, které plní podobné funkce, ale nejsou kovové, nemají vlastnosti těch. Staří se tedy dávno všimli, že peníze, ať o nich soudíme cokoliv, tak jsou pro člověka přitažlivé. Aristoteles v Politice říká, že peníze mají všichni nějak rádi. To je taková hezká, upřímná, takové hezké upřímné přiznání, na rozdíl od těch lidí, kteří se vůči ním staví tak jako štítivě. Ale i pro Aristotela peníze jsou něco druhotného. A ještě v té starověké společnosti, zejména tedy té řecké, skutečně hráli jakousi pomocnou úlohu. Neboť na rozdíl ode dneška, kdy téměř všechno, co potřebujeme, si kupujeme za peníze, uvědomte si prosím, že dnes si skoro nic z toho, co potřebujeme, neumíme udělat sami. Ta rozsah toho, co si člověk, normální člověk dělá sám, se neustále zužuje. Nejenom, že nepěstujeme potravu, nepěstujeme prasata, nepěstujeme dobytek, nepěstujeme slepice, ale samozřejmě si neděláme látky, neděláme. A dokonce v mnoha domácnostech ani nevaří, nešije a tak dále, co ještě za mého mládí byla naprostá samozřejmost. Každá domácnost, každá matka musela jednou za čas vzít balík starých ponožek a zašívat v nich díry. Byla taková činnost pravidelná. Dneska většinou se nedělá a tak dále, a tak dále. O děti se nám někdo stará podobně. Takže v té dnešní společnosti peníze jsou fakticky všude přítomné, jsou a ty jejich funkce společenské neobyčejně narostly. Naším kolem tedy bude, jo, peníze jsou vlastně všude přítomné, ať jdete kamkoliv, tak všude se jedná o peníze. Velmi málo je vzácné, když někde něco nefunguje na peníze. A takže vzniká otázka, jestli za ty peníze jde všechno. Jestli jsou ty peníze všemocné, to znamená, všechno je za peníze. Jsou lidé, kteří si to myslí, já se pokusím ukázat, že to tak není a proč to tak nemůže být. Neboť si myslím, že to je jaksi utopický, nesplnitelná představa.
Mohlo by se říct, že otázka peněz je předmětem ekonomické vědy. Ale tak to docela není, neboť ekonomové peníze berou jako hotovou věc a zabývají se všemi možnými pohyby peněz a proměnami a tak dále a tak dále. Ale ta otázka, co to ty peníze jsou, se dnes většina ekonomů považuje za mimo ekonomickou. Podobně jako se fyzik moc nezabývá tím, co je to hmota nebo co je to pole a tak dále. No ale pracuje s nimi a předpokládá, že každý ví, o co jde. Takže já asi začnu tím, že a tedy budu chtít, pokusím se odpovědět na takové otázky, jako kde se vzali a jak kdy vypadali, proč, jak fungují, co nám přinesli a co nám zase odnesli nebo sebrali, o co jsme s nimi přišli. Já jsem mluvím jaksi trošku naivně o penězích, ačkoliv správně bych měl rozlišovat mezi penězi a platidly. To je, že tak to, co nosíme v kapse, jsou platidla. Kdežto peníze je širší pojem, který zahrnuje i ty peníze, které máme na účtě, které jsme někomu dlužní, nebo které je někdo nám dlužen, které máme v nějakých cenných papírech a tak dále v nějakých těch finančních derivátech. Ale já tedy budu, jako znělo by trochu pedantsky, kdybych všude říkal platidla, ale jenom je potřeba vědět, že v tom je nějaký rozdíl, který v těch starých společnostech nehraje roli, protože tam žádné ty druhotné formy peněz neexistovaly, lidé neznali. Vznik peněz samozřejmě souvisí se směnou. Už jsem naznačil, že na rozdíl od těch archaických společností, kde každá domácnost byla do značné míry soběstačná, a to je stav, který v českých zemích trval možná do poloviny 19. století. Abychom si nemysleli, to není jenom někde na Kamčatce nebo někde, kdo ví kde. Naši pradědečkové v téhle zemi žili tímhletím způsobem až do, řekněme, zhruba řečeno do poloviny 19. století. A to tak, že vlastně většinu toho, co potřebovali, si buď sami vypěstovali a vyrobili, anebo to prostě vyměnili ze sousedy nebo s nějakým řemeslníkem. Ale bylo docela běžné, že i ten řemeslník bude placen zase nějakou naturálí v nějaké přirozené směně. Ta naturální směna, neboli barter, jak se tomu říká, je tedy prastarý mechanismus, prastará společenská instituce, kterou dnes víme, jak se vypadala. Bohužel se tady dnes nemohu pustit do těch zajímavých okolností té etnografie nebo etnologie ekonomické, která studuje právě tyhle ty věci. Jenom řeknu takový příklad, který jako jeden typický příklad, který si představuje, který popisuje jednu tichomorskou společnost na nějakém ostrově, kde obyvatelé na pobřeží toho ostrova chytají ryby a všelijaký mořský potvory, kdežto ti lidé ve vnitrozemí pěstují zeleninu. A teď si tyhle produkty si vyměňují a aby to jako dobře fungovalo, tak to dělají tak, že každý ten zemědělec má svého rybářského partnera, s ním si domluví místo někde na půl cesty a tam v určitou dobu, v nějaký den, nechá košík zeleniny a druhý den si tam přijde pro košík s rybami. Ten dotyčný, ten rybář, buď si řekne, že no a teď, když tam ten rybář přinese ty ryby, tak
tomu ten zahradník nebo ten zemědělec může usoudit, buď si je vezme, anebo může usoudit, že jich je málo. V takovém případě tam ty ryby nechá a ten rybář musí přidat. Jo. Tak to je takový, ten směnný poměr je vlastně pevný, nemění se, všichni ho vědí a nikdo nad tím nespekuluje. Prostě tak to vždycky bylo a tak to také vždycky bude. Už na tomhle tom vidíte, tohle je něco, co se v antropologii nazývá kapilární směna. Tedy směna, která není soustředěná, ale která se odehrává jako v kapilárách lidského těla, všude možně. Když k vám přijde podobný obchodník, tak to je kapilární směna. Když si kupujete něco od nějakého prodejce u benzínové pumpy, tak je to také kapilární směna. To známe stále. Když se ta Bartrova směna je použitelná a vlastně je jednoduchá, srozumitelná, ale funguje jenom tam, kde ta rozmanitost těch směňovaných věcí není příliš velká. Když jsou to ryby a zelenina, tak to funguje. Ale kdyby to mělo být tak, jako jsme dnes zvyklí, když jdete do velkého zelinářství a tam těch zelenin je 30 nebo 50, tak to už se, jako na to už se ten barter použít dá těžko. A nehledě k tomu, že on předpokládá právě tu velice stabilní společnost, kde se lidé nepohybují, kde ti zemědělci, ti rybáři tam bydlí pořád stejně, všichni se znají a směňují si to jako v rámci jakéhosi sousedského soužití. To všechno jsou věci, které naši společnosti téměř neznají. Pro nás ta směna je velmi odosobněná, ty věci, které si kupujeme, ty nevznikly v našem sousedství, nýbrž někde na druhém konci světa. Vůbec nevíme, odkud jsou, kdo je udělal, je nám to taky úplně jedno. Že? Rád vyprávím, když jsme byli malé děti, tak jsme jezdívali k babičce, která takový číslo babičino oblíbený bylo, že vytáhla ze skříně takový malovaný hrneček, a řekla nám, že ho dědeček přivezl z Neapole, z Itálie. A to bylo za války, kdy se nemohlo nikam cestovat. A my jsme nám spadla čelist a říkali jsme z takový dálky až z Neapole. Když se dneska podíváte sami na sebe a do svého nejbližšího okolí, tak téměř všechno, co tam uvidíte, vzniklo v Číně nebo v Indii nebo na Tajvanu nebo nějaké takové zemi na druhém konci světa. A kdybyste chtěli udělat nějaký dojem na návštěvníky, tak to nemůžete udělat tím malovaným hrnečkem z Neapole, ale například tak, že jim dáte řetkvičky a řeknete, pozor, ty nejsou z Indie, ty jsou z naší zahrady. A návštěvě spadne čelist a řekne, wow, ty řetkvičky nejsou z Indie. Takže my jsme v tomhle ohledu na tom hodně jinak a samozřejmě je třeba také vidět to obrovské množství rozmanitých věcí, ekonom by řekl komodit, které buď potřebujeme, anebo prostě chceme mít a mezi kterými si chceme vybírat. Že to je jedna z takových charakteristických vlastností současných bohatých společností. Ten obrovský výběr z toho, co bychom mohli, chtěli mít a tak dále. A tím pádem, do toho, jakmile těch věcí, které se směňují, je víc, je jich hodně, tak začne hrát roli takzvaná dvojitá schoda potřeb. Spočívá v tom, že problém je v tom, že vy když představte si, že doma máte slepice,
vezmete vajíčka, jdete s nima na trh, jdete je prodat. A máte za ně koupit sekerku. A teď se může stát, že když najdete někoho, kdo prodává sekerku, ale vajíčka k smrti nerad. Takže k té směně nedojde kvůli právě té dvojité shodě potřeb, která tomu zabrání, protože ti lidé, aby k té směně došlo, tak tam musí být nejenom ta jakoby vůle změnit, ale také ochota přijmout to, co ten protějšek nabízí. Tohle je jeden z důvodů, proč se ty společnosti, kde význam směny rostl, proč se rozhodli, nebo proč začali zavádět něco jako univerzální platidlo. Tím byly původně užitečné věci, typicky, tak se v některých společnostech naši předkové platili kousky látky. České slovo platit souvisí se slovem plátno a je svědectvím, je stopou po tom, že naši předkové jaksi platidlem pro ně byly kousky látky. Něco, co jinde se platilo, někde se platilo tabákovými listy, boby, kusy soli, platilo se mušlemi. Když byste se zašli podívat do Náprstkova muzea, tak si tam můžete koupit takovou krásnou africkou mušli, kauri, které sloužily jako platidlo. Jsou moc krásný, vřele doporučuji. A jsou tam levně ke koupi. Takže původně ta věc, která sloužila jako zprostředkovatel směny, že, a teď, když se zavedla takováhle jakési platidlo užitečné, tak to byla věc, kterou každý chce, a která pokud možno se třeba neskazí. Že? To jsou důležité vlastnosti toho zprostředkování. S tím velmi souvisí také jaksi institucionální soustředění té směny. Ta směna neobyčejně prospěje, když ji nějaká veřejná moc, řekněme politická, ji soustředí na určité místo, tak vznikají trhy. Trh je původně, jaksi to je instituce, to není věc, která vznikne spontánně, kde je ta směna soustředěna na jedno místo a podléhá určitému dohledu. Takže že tak ještě středověká města vznikala kolem toho tržiště. Na tržišti byla jakási ochrana spotřebitele. I u nás najdete ty železné lokty, kde si mohli lidé přeměřit to, co koupili, jestli to má správné rozměry. Viděl jsem jednou ve Francii na jednom kostele, měli takhle vyrytý do stěny všechny možné věci, jak mají být velký. Jak má být velká střešní taška, jak má být velká houska, jak má být velké tohleto. A když někdo něco koupil, tak si to tam přinesl a podíval se, jestli to odpovídá. To je jeden z těch jaksi vedlejších efektů toho soustředění směny. V každém případě tím soustředěním se pravděpodobnost toho, že tu směnu, o kterou stojíte, že ji opravdu uděláte. Ta pravděpodobnost se velmi zvýší právě tím, že ta nabídka je tam soustředěná a zároveň je ten zákazník má možnost si vybrat, může nastoupit něco jako to, čemu se říká substituce, to znamená, když se vám rohlíky zdají moc drahý, můžete si koupit chleba, případně brambory nebo něco jiného.
že to všechno jsou jaksi vedlejší efekty toho, že se ta směna soustředila. A přirozeně, když je to tržiště jakž tak dobře zařízeno, tak tam vzniká jakási soutěž a pozor, soutěž těch kupujících o to zboží a soutěž a těch prodávajících o ty zákazníky, a respektive jejich peníze. Že? Ten trh je založen na tom, že ty dvě strany spolu soutěží o přízeň té druhé. A tohle je jakoby jádro té často zmiňované neviditelné ruky trhu, která jakoby řídí ty ceny a tak dále. To je pro ekonomii velmi důležitá myšlenka, vznikla někdy v 17. století, možná už ve vrcholném středověku, že tam, kde je jakoby dobře uspořádaná soutěž, tak se nakonec ty směnné poměry se jakoby ustaví sami od sebe. Oni, jo, tak to je jedna z prvních lekcí v každém kurzu makroekonomie, tato vznik takzvané rovnovážné ceny, kdy je množství toho zboží, které se vyrábí, odpovídá tomu, které se poptává, které se nabízí a které se poptává. Ale s tím se teď tady nemusíme zabývat. Co jenom musím připomenout, je, že vznik toho trhu vyžaduje určité předpoklady. Ta volná směna, jo, tak teď nemyslím všechno, čemu se v novinách říká trh, ale myslím skutečný konkrétní trh na náměstí nebo za školou nebo někde, kde lidé prostě mají stánky a mají tam vystavené všejaké zboží. Aby tohle bylo možné, musí být především jakýsi v té společnosti, musí být určitý přebytek. Místě, kde spousty lidí hladoví, není možné vystavit prostě jídlo na náměstí, že to nejde. Podobně tam musí být zaručena určitá míra bezpečí na tom tržišti, jinak by jako jenom blázen tam přišel a ty cenné věci, které má, rozložil po stole. Musí být nějaká míra bezpečí, záruky, a konec konců na tom trhu se musí také dbát na to, aby tam panovala jakási rovnost mezi těmi účastníky. A teď v takovémhle stavu, kde už ta směna je soustředěná a kde jaksi hraje větší roli, většina lidí potřebuje něco směňovat, anebo dokonce, tak tam také dochází k tomu, že vznikají tedy speciální platidla a vznikají také peníze. Takže se stává jakoby normální, je pravidlem, že když něco chcete, tak se k tomu dostanete ve dvou krocích. Musíte nejdříve ty peníze nějak vydělat a potom je směnit za to, co potřebujete. Tady musíme si dát pozor, my jsme zvyklí na to, že peníze pořád máme v kapse, protože jsme bohatí lidé. V těch starých společnostech je to tak, že ta hospodyně, která jde na trh, musí nejdříve něco prodat a pak za to, co utržila, zase něco nakoupí. A teď by se mohlo zdát, že na první pohled by se mohlo zdát, že se tím ta směna komplikuje, protože místo jedné směny musíte vlastně vždycky udělat dvě. Musíte něco prodat a něco za to koupit. Ale ono to ve skutečnosti tu směnu velmi podporuje, protože to zaprvé ruší nebo jaksi řeší ten problém té dvojnásobné schody potřeb. Jo, když máte vajíčka a chcete koupit cekerku, tak nevadí, že ten kovář nechce vajíčka, protože vy
ty vajíčka prodáte za peníze a peníze ten kovář rád vezme, ať už vznikly jakkoliv. Tohle, že ty peníze musí být něco žádoucího, je pro ně charakteristické. Peníze fungují jenom tam, kde jsou skutečně žádoucí, kde o ně lidi stojí, dokonce dalo by se říct víc než o ty jednotlivé výrobky. Je jako tam, kde lidé rozumějí fungování peněz, vědí, že řekněme, že prodat je vždycky výhodné a koupit je vždycky nevýhodné. Naši předkové tomu dobře rozuměli a proto máme v češtině to podivuhodné sloveso utratit. V češtině, když něco koupíte, tak jste ty peníze utratili. To je sloveso, které se dá použít jenom pro placení a pro steklého psa. Nebo prostě pro zvíře, které se má utratit. Jinak se nedá použít. Takže to slovo jaksi mělo významný náboj pejorativní a každý se už tímhletím slovem učil, že jaksi dát peníze z ruky je vždycky riziko a většinou ztráta. Čím to asi je? No, protože dokud peníze jsou nositel jakési, řekněme, hodnoty, ale kromě toho, na rozdíl od těch užitečných komodit, peníze vám tomu, kdo je má, dávají možnost volby. Pokud máte peníze, můžete si vybrat. Právě na tom trhu je těch možností čím dál tím víc. No a dneska, když přijdete do obchodního domu, no tak tam jich jsou tisíce. A to je něco, co ztrácíte v okamžiku, kdy ty peníze vydáte. Když si něco koupíte, když si koupíte hamburger nebo já nevím co, tak ztrácíte tuhle možnost volby. Teď už ho musíte sníst. Takže tohle je věc, která také dovoluje pochopit ten jinak záhadný fenomén lakomce, Moliérova Harpagona, tedy člověka, který shromažďuje ty peníze, žije jako žebrák a jeho největší, jeho jediná životní radost, že se přehrabuje v té truhle s penězi. A může si představovat, co všechno by si mohl koupit, kdyby chtěl. Ale protože je Harpagon, tak si nikdy nic nekoupí a jenom zůstane u tohohle z toho snění. Je to, co by mohlo být, kdyby. Právě proto, že si ostře uvědomuje, že každá koupě je vlastně jakási ztráta, že se při ní ztrácí tahle ta možnost té volby. Platidla, taková jaksi specifická platidla, o kterých už můžeme říkat peníze, vznikla v naší západní kultuře někdy v 6. 7. století před naším letopočtem, vznikla patrně na území dnešního Turecka, tehdejší Lidii nebo Mizii. Byly to kapky drahého kovu, do kterých se vyrazila jakási značka. Některé jsou moc krásný na některých těch starých penězích. Vždycky mají charakter té kapky, je to kapka kovu, takový bochníček, do kterého je vyražen nějaký motiv. Některé mají na sobě lva, některé mají jenom takový kříž, takový čtverec a tak dále. A smysl byl ten, že právě ta ražba jaksi zaručovala, že to je opravdu zlato nebo stříbro v té předepsané očekávané ryzosti. Protože jinak, když se směňovalo, když tím platidlem byly drahé kovy jen tak, tak se museli vážit a za druhé se muselo jakoby zkoumat, jestli je to opravdu stříbro, nebo jestli to stříbro je namíchané z mědí, nebo já nevím s čím, a tak dále. Takže ta ražba jaksi usnadňovala to fungování peněz, takže je stačilo jenom počítat.
což byl obrovský, obrovský krok, který tu směnu velmi, velmi podpořil. Tam vznikl takový od té doby, je takový velmi zajímavý proces, kde se peníze čím dál tím víc jakoby abstrahují, stávají se něčím abstraktním, nehmotným. Jo, tak nejdřív se ukázalo, že to, co platí, je ta ražba a ne ten kov. Takže se začaly razit peníze z obecných kovů, které nemají žádnou materiální hodnotu. Když byste dnes to, co máte v kapse, tak to byste ve sběrně barevných kovů byste za to dostali sotva něco, že to musel být pytel těch 5 korun nebo 10 korun, aby vám na ně vůbec něco dali. Ten materiál nemá žádnou cenu. Tím spíš to platí pro papírové peníze, které zkrátka, no, to je kousek papíru, to je potištěný papír. A ještě mnohem víc to platí pro ty elektronické a bankovní peníze, které nikdo nikdy neviděl, což jsou jakési byty někde v počítači a nikdo se na ně nemůže ani podívat. Musí si to nechat ukázat od počítače. Vy jste přišli do banky a řekli, já chci vidět těch mých 500 korun, co mám na účtu, tak by se na vás dívali jako na blázny, kde žádný nejsou. Ale to, co nás teď bude víc zajímat, jsou, jo, takže ta proměna peněz, těch platidel, směrem k těm, tomu, čemu se říká fiduciární peníze, to jest peníze založené na důvěře, probíhal po staletí, dlouhá staletí, ty čistě fiduciární peníze se definitivně prosadily až v 19. století, to jest s příchodem papírových peněz. A ve 20. století, od poloviny 20. století, čím dál tím víc peněz, existuje právě jenom jako záznam v počítači, který vůbec nemá žádnou hmotnou povahu. Jsou byty, jsou informace. Nás teď bude zajímat spíš právě ty funkce peněz. Už jsem se zmínil o tom, že peníze především zprostředkovávají směnu. Tak to je elementární věc. To zprostředkování, jak jsem řekl, jak si tu směnu velmi podporuje, ale a právě proto, že se ta směna rozdělila do těch dvou kroků, tak ty speciální platidla nebo vznikem peněz vzniká ta možnost něco prodat a to, co a ty peníze, které jste utržili za to tím prodejem, neutratit hned, ale někde je skovat. Možnost tedy úspor, tezaurizování a vzniku peněžních zásob, nějakých rezerv. To je, od toho se odvíjí celá ta obrovská budova, celá ta obrovská síť těch finančních operací, institucí a tak dále. To všechno začíná teprve tam, kde lidé získají peníze a neutratí je hned. Nýbrž zacházejí s nimi nějak. Takže ta druhá funkce peněz vedle směny je ta, že peníze jsou něco, co tu hodnotu jakoby trvale uchovává. To je něco, co ty starší společnosti vůbec neznali a museli uchovávat, že ty groše nebo ty zlaťáky. Že pomocí peněz se ty peníze, jak si se pomocí platidel a vzniku peněz se ta hodnota se může jakoby trvale uchovávat, konzervovat,
A je tedy jistě velmi důležitá, společensky velmi důležitá funkce peněz. Protože v dnešní společnosti vlastně základem jakési životního zajištění, jakési životní strategie je vždycky nějaká zásoba peněz. Neříkejme si, že ne, to vždycky je. Vždycky pokud může, tak chce mít nějakou. Kromě toho, právě tím, že když se to platidlo, když se ty peníze jakoby univerzalizují, když se sjednotí na nějakém území nějakého politického útvaru, dnes bychom řekli státu, ve starověku města tedy, tak vzniká další důležitá možnost nebo funkce, a to je vznik ceny. Vy v takové té neorganizované, rozptýlené směně nebo kapilární směně samozřejmě vznikají nějaké směnné poměry. Ale všechny ty směny jsou epizodické, nemají nic společného. Je to asi tak, jako když vám kamarád vypráví, jak včera večer koupil u benzínové pumpy zaručeně pravý diamant za 200. Tak nechme stranou, co to bylo za diamant, ale ta věc, to není žádná cena. To je epizodický směnný poměr, který se už dneska neznamená nic, dneska ten člověk tam není a tak dále. Nemá to žádnou cenu, žádný význam. Když to tím, že se, když se platí ve stejné měně a když se ty směny odehrávají na jednom místě, tak vzniká jakýsi ekonomicky důležitý údaj, totiž obvyklá cena nějakého zboží. Tohle začalo hrát roli vlastně až v novověku, řekněme v 17. 18. století. Jeden z prvních ekonomů, který se tímhle začal zabývat, byl ten slavný Adam Smith, který začal sbírat údaje o tom, kolik stojí pšenice v Glasgow a kolik stojí v Londýně a kolik stojí v Edinburghu a tak dále. A v těch jeho spisech se to v tabulkách. Právě ta cena znamená teď, se jakoby do značné míry objektivizuje. Ona už to není jenom jako výsledek individuálního jednání mezi nějakým obchodníkem a nějakým zákazníkem, ale je to souhra těch, něco, co vznikne v té souhře všech směn na tom místě, kde se obchoduje. No a jakmile vznikne cena, tak začne být možný také obchod. Obchod jako zprostředkování toho zboží. My jsme si řekli, že jako tu směnu zprostředkují peníze, ale dnes je to tak, že tu směnu, jistě ona se odehrává přes peníze, ale i ty peníze, i to zboží projde 10 rukama, než se z té Indie dostane do Prahy a než vy si koupíte v trafice na rohu. Že? To je prostě dlouhý řetězec směn, které se všechny řídí tím, že žijí z toho, že ty ceny jsou na různých místech různé a tedy oni mohou vytvořit nějakou obchodní marži a z toho můžou ti obchodníci být živí. Ta cena je, o ceně se ví, že už ve středověku věděli, že ta cena vzniká na trhu. Že to je veličina, která vznikne tím, když spolu různí lidé smlouvají a obchoduje se podle těch pravidel trhu. Na trhu totiž platí jedno velmi důležité pravidlo, které říká, že když trh je v jistém smyslu velmi rovnostářské a velmi veřejné zařízení. A platí například to, že když někdo s někým dojedná cenu,
tak každý třetí může přijít a říct, já to chci taky. A musíte dostat za stejných podmínek. Tomu bychom v právní terminologii řekli tedy akcesní smlouva, ta dohoda, která tam mezi tím kupujícím a prodávajícím vznikne, je jakási smlouva, ke které se může připojit kdokoliv se nachomejtne a jaksi pravidla vyžadují, aby byla pro něho stejná. A tohle jako pomůže tu cenu objektivizovat a dává smysl také tomu tržnímu uspořádání. Tady, když se ty ceny začnou takhle vytvářet, tak se ukáže jako první velký paradox. A to je paradox té ceny. Vy ho asi znáte z té lidové pohádky, která se jmenuje Sůl nad zlato. Dávno si lidé všimli, že zatímco věc tak užitečná, jako je sůl, je poměrně levná, tak věc tak neužitečná, jako je zlato nebo diamant, je strašně drahá. A právě v té pohádce se, ta pohádka to tak jako hezky vyhrotí, tenhle ten paradox, který samozřejmě trvá, je dodnes, plyne z toho, že ta cena není dána jenom tím, jak moc tu věc potřebujeme, ale je vždycky daná tím, jak moc ji chceme a na druhé straně, kolik se jí dá nabídnout, kolik je jí k dispozici. A z tohohle toho plyne, že ty ceny, které vznikají na trhu, neodpovídají tomu, jak bychom si představovali, že by ty ceny měly vypadat. Od starého Říma, dokonce od starých indických textů, pořád jaksi se zdálo, že ty ceny jsou vlastně nesmyslné, a že by je měl někdo stanovit. Ten indický zákonník Manův se o to pokouší. Je to hezký tam sledovat, protože tam vidět, jak se tam ty ceny postupem v tom rukopise měnily. Radikálně to vzal římský císař Diokletian, který zavedl státní ceny. Zavedl jakoby státem určené ceny důležitých potravin, nechal je vytesat do kamene a všude po jeho říši se tyhle kameny dodnes nacházejí. V muzeích ve všech těch kdysi římských zemích najdete Diokletiánův ceník. Pravda, skoro vždycky jsou v něm ty ceny vysekané. On to nechal, jako aby bylo jasné, že se to myslí vážně a že to tak bude pořád, tak to nechal vytesat do kamene, ale poněvadž to nefungovalo a za tu státem určovanou cenu nikdo nebyl ochoten to obilí prodávat, tak aby tomu lidé čelili, tak tam do toho tu cenu vydoubali. Takže ty ceny nevíme, protože se zachoval snad jeden, kde ty ceny nejsou vyretušované. Problém právě těch určovaných cen je v tom, že když je určíte, tak se ukáže, že se buď se ty věci za tu cenu neprodají, anebo se za ní není nikdo ochoten je koupit. Takže ten paradox ceny prostě trvá a z něho žijí, jak jsem už řekl, z něho žijí obchodníci, z něho žije a i každý normální sběratel žije z toho, že schání něco, co pro jiné lidi nemá žádnou cenu. Tak když asi to znáte, když jdete do antikvariátu, tak tam srdce zaplesá, protože tam dostanete krásné knížky za půl zadarmo, protože o ně nikdo nestojí. Jste jakoby mimořádný zákazník, který si chce tuhle knížku a ostatní lidé o ní nestojí, takže ona je vlastně velmi levná.
Když to naopak jsou věci, které každý chce a které jsou strašně drahé, ačkoliv jako moc k ničemu nejsou. Teď se musíme vrátit k tomu, o čem jsem mluvil, že ty vznik peněz a tedy to zprostředkování směny penězi umožňuje ty peníze ukládat. To ukládání, no tak, aby něco mohlo fungovat jako platidlo, tak to musí být trvanlivé, musí to být příruční, musí to být žádoucí, tak aby to lidé chtěli. Ale a samo o sobě to platidlo je zpravidla trvanlivé, je. To znamená, samo se neskazí. Ale na druhé straně ho ohrožují zejména zloději. Že? To platidlo ohrožují lupiči a zloději. Takže ten problém nebo ta potřeba těch bohatých lidí, kteří mají nějaký poklad, nějaký majetek peněžní, tak je, jak to udělat, aby jim ho nikdo neukradl. A na tohle původně vznikly banky. Slovo banka je italského původu a slovo banko znamená lavice. Takže ta banka není ten dům parádní, nýbrž je to lavice, na které ten bankéř sedí a vlastním tělem brání ty peníze, který má pod zadkem, který má v té lavici. Takže banky vznikly původně jako místa, kam si lidé ty peníze schovávají a soudíme, že v některých případech za to dokonce museli platit, za to, že jim je někdo schová. Pak ale nějaký bystrý bankéř přišel na to, že když tam ty peníze leží, tak on je může vzít a někomu je půjčit. A když je, tím, že je někomu půjčí, tak za to může něco vybrat a tedy vznikl ten zázračný fenomén úroku. To je taky strašně zajímavá historie, vznik úroku a vůbec jaksi úrok v historii. V moderní době považujeme úrok za samozřejmou věc, když někam uložíte peníze, tak chcete, aby něco vynášeli a naopak, když si peníze půjčujete, tak za ně platíte. Byly doby, kdy tohle nešlo, nemohu teď vykládat, jak to souvisí s tím způsobem života. V každém případě ty banky se prosadily tím, že ty peníze dokázaly rozmnožit, že to, co jste tam přinesli, se jakoby že toho samo přibývalo. V českém slengu se říká, že se peníze okotily. No, když jako je někam uložíte a oni se jakoby na ně narostou, tak se říká, peníze se mi okotily. Řecké slovo pro úrok, tokos, znamená koťata. Všude ta zkušenost byla stejná. Ten podivný fenomén, že mrtvá věc, jako jsou peníze, se jakoby jako má mladý, jo? Udělá ty mladý. A tohle teď, tenhle ten fenomén, že tedy s těmi penězi se dá zacházet, jako kdyby to byla sama nějaká věc, že neslouží jenom k tomu si něco koupit, ale že mohou být sami předmětem, řekněme, výdělečné činnosti, to je začátek toho, čemu říkáme dnes kapitál. Ekonom by ho možná definoval trošku jinak, ale myslím, že pro pochopení toho fenoménu je dobré ho vidět takhle, že kapitál začíná tam, kde se začne s těmi penězi zacházet, ne jako s prostředkem k nákupu něčeho jiného, ale jako s ceností samou o sobě. A na tohle teď ty banky vymyslely tisíce různých forem, jak je možné
si půjčovat nebo zadlužovat nebo půjčovat. Ty peníze, jak už jsem řekl, souběžně s tímhletím vývojem, ty peníze přestaly být sami o sobě nějakou hodnotou. Na rozdíl od těch zlatých nebo stříbrných mincí, ty měděné nebo niklové, nebo jo, my jsme mývali takový ty hliníkový, který plavou na vodě, tak to byl takový, jako ty moc přesvědčivé nebyly. Ale i ty, co neplavou po vodě, tak jsou vlastně, jaksi žádnou cenu sami o sobě nemají a jsou tedy předmětem jakési důvěry. Tohle si, jakkoliv ten jaksi proces toho, jak se peníze zbavují té materiální hodnoty, tak ten probíhal dlouho ve starých společnostech. Probíhal například tak, že se ty peníze takzvaně kazily. Když vám numizmatici umějí říct, jak se obsah stříbra v mincích v průběhu středověku měnil a z toho lze odvodit, jaká byla hospodářská situace toho panovníka. V době, kdy Karel IV. Nastoupil vládu, tak ten obsah stříbra byl o tuším 10 nebo 15 procentních bodů vyšší, než když zemřel. Mezitím se jaksi do těch peněz lilo čím dál tím víc mědi a to byla forma, takhle probíhala, takhle vypadala inflace v pozdním středověku. To, že peníze jsou věcí důvěry, poprvé vlastně jasně si uvědomili bankéři na ostrově Maltě. Ostrov Malta hrál poměrně významnou roli ve válkách s Turky v 16. století a ti Malťané nebo maltéčtí rytíři, jim došlo stříbro. A tak někdy kolem roku 1560 začali razit takový malý penízky měděný, na kterých byl nápis ne kov, ale důvěra latinsky. To se sice fakticky dělo už dávno předtím, ale tady je to, pokud mohu soudit, poprvé jasně pochopeno a formulováno, že to, co tvoří platnost nějakého platidla, není obsah kovu, ale jakási záruka. Proto je možné ty peníze tisknout z papíru a konec konců proto je možné si ukládat peníze do banky jako do počítače, kde tedy vůbec už nemají žádnou hmotnou podobu. Tohle všechno, no a teď to, že ty peníze jsou věc důvěry, to je něco, co je pro to peněžní hospodářství úplně zásadní. My všichni jsme si zvykli na to, že jakoby je přirozené, samozřejmé, že když jdeme někam do zaměstnání, tak jsme placeni v penězích. Tedy v něčem, čeho se nenajíme, do čeho se neoblečeme, co nám k ničemu není. A přijímáme jenom proto, že věříme, že až budeme potřebovat se naobědvat, tak vám někdo dá najíst za tyhle ty barevné papírky. Jaksi Marťan, který by tenhle ten systém neznal, by si musel klepat na čelo a říkat si, ty pozemšťani jsou blázni, oni pracují a místo, aby dostali najíst, nebo aby tak jdou domů s těmi papírky, případně jenom s výplatní páskou, s tím ujištěním, že ty peníze jsou někde v bance, kde nikdo nevidí. Tohle je jaksi centrální motiv všeho finančního podnikání, že to je všecko založeno na té důvěře.
že vy nemáte, že jaksi nemáte nic v ruce, všechno je a spoléháte se na to, co jednou bude. Že se občas, přitom je to tak, ačkoliv se občas samozřejmě stane, že to očekávání je zklamáno, že to očekávané uplatnění těch peněz se nepodaří. Že, tak jsme tady měli průběhu 20. století v téhle zemi peníze asi 3x nebo 4x ztratili cenu. Byli najednou byli jiný, prostě ne, neplatili tamty. Tak je to tak šikovný, že to nicméně všichni děláme a vůbec si ani vlastně nemusíme připouštět, že v tom je kus jakési důvěry. Tu důvěru je zajímavé, jakými prostředky se ty státní banky snažily tu důvěru posílit. První papírové peníze, které vznikaly v Evropě, řekněme v 18., ale hlavně počátkem 19. století po napoleonských válkách, vypadaly jako lístek na tramvaj nebo něco takového. Prostě byly velice ubohé. Ale brzy už po polovině 19. století všechny ty banky pochopily, že aby to lidé byli ochotní brát ty papírky, tak musí lepší vypadat. A začali je vyrábět jako krásné rytiny, objevily se jako barevné tisky a tak dál. A od jisté doby se na ně začaly umísťovat portréty slavných lidí. Nevím, jestli jste si toho někdy všimli, nebo jestli vás to někdy zarazilo. Musím říct, že jsem si jednou uvědomil, ještě za starého režimu, když ti vexláci tady zacházeli s markama německýma, tak ten nejběžnější artikl, který se u vexláků kupoval a prodal, byla německá stomarkovka, která byla bledě modrá a byla na něm Klára von Schumann, německá romantická pianistka, taková vznešená mladá dáma z počátku 19. století. A ta chudinka musela asistovat u všeho možného svinstva, které se na tom vexláckém trhu odehrávaly. Kdekoliv se nějaká lumpárna děla, tak tam vždycky u toho byla Klára Schumannová. Dnes tam máme Bedřicha Smetanu, máme tam Masaryka, máme tam Komenského a kde koho, kteří také vylepšují jakoby image té měny, to jest posilují důvěru občanů k tomu, k těm penězům. Člověk si říká, že když je na tom může nanicovat, tak to nemůže být tak úplný podvod. A tady teď musím říct, jaksi jeden taková úplně klíčová věc, paradox peněz, který spočívá v tom, že mluvili jsme o tom, jestli může být všechno za peníze. Samozřejmě, že každý z nás má fůru zábran a určité věci bychom nechtěli, aby byly za peníze. Prostituci těžko někdo může hájit, a je fůra dalších věcí, které bychom rádi z toho vlivu peněz jakoby vyndali. Ale já jsem přesvědčen, že to podstatné omezení platnosti peněz není estetické ani etické, ale je ekonomické. A spočívá v tom, že určité věci se za peníze nesmějí prodávat, právě proto, aby ty peníze vůbec mohly fungovat. Ta první element z nich jsou ty platidla sami. Vy ve svobodné společnosti můžete vyrábět, co chcete, můžete s tím jít na tržiště a prodávat, nikdo vám nic neřekne, ale nemůžete prodávat peníze. Nemůžete tam přijít se 100 korunama a říct, já vám je dám za 50. Ačkoliv samozřejmě to by byl velmi, velmi výhodný obchod, že? Vytisknout tu
100 korun nestojí 50 korun, to je zadarmo ten tisk, nebo nestojí mnoho. Ale jakmile by se připustilo, že si ty peníze může každý tisknout ve sklepě, tak oni by přestali fungovat. Ty peníze jsou založeny na tom, že takže to, když někdo padělá peníze, to není jako když padělá uherák. To je něco, co ty peníze přímo ohrožuje. A proto to i ty nejliberálnější společnosti musí velmi přísně trestat každé penězokazectví, protože by ten systém peněžní přestal fungovat. Já jsem vám slíbil, že řeknu pár slov o selhání toho. Ten systém peněz a směny funguje tak dobře, že se jim dnes většina společností jakoby řídí. Jo, skoro všechno se řídí přes peníze. Stát zasahuje do našeho života přes peníze, vybírá od nás daně, poskytuje nám všechny přídavky a tak dále. Většinou všechno se to odehrává v penězích. Podobně je tomu se státním jakoby hospodařením, které se také řídí penězi. Že? Každý rok si stát udělá rozpočet a v tom rozpočtu je dáno, co se bude a co se nebude dělat. A kolik a jak. Tak tohle funguje velmi dobře, nicméně určité věci se tam se ukazuje, že právě aby to mohlo fungovat, tak určité věci ke koupi být nesmějí. To jsou především tedy ty peníze sami, ty platidla. Jo, ekonomové to trošku komplikují tím, že mluví o ceně peněz, ale v ekonomii cena peněz není cena 100 koruny, nýbrž cena půjčky, úvěru. A když se, takže ty ta právě proto, aby ten peněžní systém fungoval, musí být zajištěn jakýsi rámec pravidel, která nesmějí být ke koupi. Kdybyste si mohli zaplatit policajta, aby vám zabavil v obchodě to, co chcete, tak by to mohlo být lacinějc, než to kupovat. Kdybyste si mohli, když si můžete koupit soudce, tak se nemusíte bát něco ukrást a tak dále a tak dále. A to všechno jsou věci, které ten normální proces vlastně přímo ohrožují. Proto je vlastně v každém liberálním státě je vždycky musí být ta oblast toho, řekněme, zajišťování bezpečí a práva musí být nějak vyňata z toho obchodování. Nemůže být předmětem obchodu. No a tohle je místo, kde vzniká právě korupce jako způsob zpeněžování nějakých těch státních funkcí nebo těch funkcí právě bezpečnostních, spravedlnosti a tak dále. Takže z tohohle důvodu ty peníze nemohou být všemocné a kdyby se staly všemocnými, tak přestanou fungovat. No a myslím, že snad jsem vám naznačil, proč jsou peníze v moderní společnosti tak, jak si choulostivá záležitost, neboť se jimi dá dosáhnout velice mnoho. Ne všechno, ale ty peníze, jak jsem už citoval Aristotela, mají všichni nějak rádi. Říkám, když k někomu přijdete a on vám nabídne kafe, tak můžete říct, už jsem dneska jedno vypil. A když vám nabídne tisícovku, tak neřeknete, já už jednu mám. Peníze neznají žádné meze, všichni je chtějí, všichni je potřebují a jsou tedy stálým předmětem všelijakých soutěží a tak dále, a také toho
A tedy znamenají jakousi, ty velké peníze znamenají vždycky samozřejmě i určitou, řekněme, veřejnou nebo dokonce politickou moc. Ta politická moc a ta hospodářská moc se navzájem přitahují. A tady musí jaksi probíhat neustálý boj proti tomu, aby se ta politická moc nestala jenom předmětem nějakých nekalých obchodů, tedy té korupce. To je to poslední, co chci říct, že o té korupci si někteří myslí, že to je korupce něco, co se v moderní společnosti nedá vymítit, nedá se to zrušit, zlikvidovat, ale musí se s tím neustále bojovat. Rád to přirovnávám k tomu, jako když máte dřevěnou loďku na Vltavě, tak ona vždycky nabírá vodu, vždycky do ní teče, ale běda tomu, kdo přestane tu vodu vylejvat. To je také tomu také s tou korupcí, která v tom penězi řízeném státě samozřejmě vždycky byla, je a bude. Tak to je to, co jsem vám chtěl říct. Přátelé, máte ještě chvilku, kdybyste chtěli nějakou poznámku k tomu udělat nebo se na něco zeptat, tak jste vítáni. No tak myslím, že vzhledem k denní době, takže se nebudeme trápit. Děkuji vám za pozornost. Dobře dojďte domů a budu se na vás těšit na fakultě. Děkujeme.